Mistrovství světa v pojídání pici společně s pizzerema a pevným festem startuje za 5, 4, 3, 2, 1, teď! A už se jede! A už se jede, tohle je neskutečný popr, tady my jsme to říkali, že loni strategie, kterou měl Austral Randy, byla nahrnout to do sebe co nejrychleji a fungovalo to geniálně. Ale jak je vidět, taky Kamil Havarský, který, jak jsem říkal, minule trošku tu rychlost možná podcenil, byl to v jiném tempu, tak teď je teda v takovém laufu, že jeho první trojúhelník už je pryč. To tam ty to dáváš, to nevím teda. Tak tady už se jde. Docela slyším stranu, možná tady je trošku jiná strategie dávat dva ty trojúhelníky na sebe, no tak to mi zabilo totálně. Dámos, jeden z největších střízlíků týhle soutěže si první trojúhelník už přivzal do svého stánu a sápe tam už ten druhej. Mimochodem dolary už jsou tady v první řadě. Majitel pizzerema nám právě teď přines částku 1 000 dolarů. Tak musím teda říct, že Jarda, který jsem nastoupil jen bez plezíru, tady přišel s publikama, ale hodně dobrý tempo. Tak sleduje tady Kamila Havarského, to zatím jde ten princip, že ví ještěrou pizzu, kůrky si nechává. Tak na tom Damos. Damos má tak 1,5 trojúhelníku. Jak to vypadá dál? Člověče, ale tamhle dobře ty jedeš, jako? Jo. Dobře ty jedeš, no a Kate má v sobě tak 1,75 trojúhelníku. Mimochodem říkala, že si poměrně věří, že v té konkurenci, která je sice velmi zásadní, si myslí, že na to může mít. Je zajímavý sledovat tu různou strategii, jo, kterou mají. Někdo to balí opravdu tak jako různě přes sebe. Někdo nechává ty kůrky až na konec. Pravděpodobně ty tam mluví už asi. To zjistíme až potom zání. A tady už tak lehce rozsévají dolary. Je tady rolování, čo Jarda dobře jede, ale ten si to balí jako tortilu. Ale zatím se to vyplácí. Jinak připomínám, pokud máte málo vody, zavčas dolijeme, nebojte se ničeho. Tak pojďte podpořit naše soutěžní plány, tohle je mistrovství světa. Pod 10 minut. Ten aktuální čas je 3:10. Právě Randy nám minulou ukázal, že je to klidně možný, že ten čas se dá zmáknout právě pod zmínění 10 minut. Mají to pizza doma, tady rozsevá pořád ty dolary, člověče. Vy kdo máte nový ruce v první řadě, nečekujte dlouho. Tak, jak vypadá aktuální stav, můžeme s váma okouknout. Radim Dvořáček, to do sebe souzá takovým zvláštním způsobem, člověče. Ten mě baví hodně. Jak je na tom Karel Bobek má teď za sebou u finiše třetí trojúhelník, ale kurky to nechává. Má za sebou za malou chvilinku kompletní trojku, kompletní tři kousky. Já tomu říkám kousky, ale ono to není kousek, jak ty kousky normální, jo? Takže... Ale pozor, Amos tady je jenom velký festi. Ten má úplně jinou strategii, ten podle mě, když nemůže, tak to odjedí a vezme si další kousek. Ale už jich načal 5.
Z čehož tak dvama na rymáce, Frenda se odházel. Jak to vypadá u Kamila? Tak Kamil je ale hodně daleko. Dámy a pánové, pozor, myslím, že tohle je aktuální favorit, protože ačkoliv Kurti nechává, tak má na stole poslední dva celý kousky. To je na velký potřeba. Tady máme zatím asi favorita. Tak jde, pojďme ještě jednou, jsme zhruba v polovině toho očekávaného času. Takže jde na to! Kajo, jde. Mistrovství světa v pojídání gigapici. Kucí, jeste mi ty vole, vy máte hlad. Já myslím, že Kejtla nejlepší za tohle informace, kucí, jeste mi vole. Že to jí vysloveně potěšilo. Tak jak to vypadá, Kejt? Má 4 kousky, které zbývají. Jo. Tady je to hodně podobný. Jo. Člověče. Je to neskutečný poprále. Tak jdu za aktuálně asi prvním Kamilem Hamerským. Bude to má pravděpodobně z celý peci, tím myslím ty okraje. A má zhruba 1¾ posledního kousku před sebou. Dáno, všechno v pohodě. Jedeš si kůže pořád, jo? Vychotnávej to. Co říkáš? Výborná, říkal. Teda, ne výborná, ale říkal výborná. Zatím ještě asi dobrý. Přidat! Kejt se usmívá, to vypadá, že je spokojná, ale ten čas nás možná bude trápit. Poradíme! Kejt je právě teď zhruba v polovině. Jak je na tom Dámos? Dámos má zhruba kousek a tři čtvrtě. A pak ještě něco málo na hranovce. Vypadá tak do jedných manoušek, ale to mají tady co nemá. Kajo, dobrý. Ideš. Nežvejkej. Zatím teda musím říct, že stále platí to, že Kamil Hamerský je asi aktuální favorit. Dámos teda za to hodně vzal, teďka jak je vidět. Takže tam to vypadá velmi nadějně. You have a second now. Go. Tak Kamil stále zatím asi první. Jarda vychutnává, to je v pořádku, to je potřeba, ale nejsi vůbec na tom špatně. Vypadá to velmi dobře. Tak Kate se prolomila tou polovinou a do finiše je taky Radim Rozáček. Pojďme odstup, protože ten zabíral hodně rychle, teď za poslední minutou to do sebe napral velmi, velmi slušně. Já nevím teda, do které míra rozdává ty peníze, jestli by mi to motivovalo nebo naštvalo, jo, teda, ale teď co mezi tím by to bylo. Tak, Kamile, jdeme to ještě malinko, říkal jsi, že máš hodně kůč, tak jde za to malinko, Kůrek už nemá moc, má poslední 3 kousky. No a musíme se soustředit i na Radima, který to do sebe teda souká s tím, že dojídá poslední celý kousek a budou mu zbývat už jenom kůrky. Jak je na tom Kamil? Kamil má ještě jeden celý kousek, takže vypadá to, že aktuální šampion je Radim Kořáček. Čas je 8 minut a 36 vteřin. Teoreticky by to Radim dokázal do těch 10 minut. To je to, co se povedlo šampionovi z minula. To byl muž, který je aktuálně na turné po světě, proto když nám dorazí ty nějaký zvětší mluvili, tak říkal jasně, že bych chtěl okamžitě. Protože připomínám, že hlavní cena je 1 000 amerických dolarů. Necelých 30 000 korun si odnese tedy vítěz toho nechání. Někdo se hle šestice. Tak kdo to bude? Bude to Radim? Bude to Radim! Pojďme to
Kamil je taky na hodně finiši. Dostaňte Kamilovi! Možná si ještě potom dá 120 hodových hrdlíků. Jak to vypadá u Jarny, Jarno? Vychutnáme ještě. Co to říkáš, jo? Ještě pojď trošku. Karel, Karel, Karel! Ještě dáš celý nemocí, zítra o něm obědvat. Možná ani večeřet. Ale líbí se mi tvojí svět, ale mě to prostě. Ta jede pořád, ta se furt dostívá. Čas 10.23, teď už jsme minuli tu magickou hranici, ten rekord, který tu nastavil Randy v loni. Čas 10.40 právě teď. Kdo se ozývá, pojď, pojď, dělej, dělej, yes, yes. I teda hoří, jestli se ozývají, ale to už tlumočit nebudu. Tak, Radim je ve velkém finiši, bych řekl. Má tady odhadem, říká teda tomu kroutí hlavou, že až tak ne, ale má tady odhadem nějakých 6, 7, 8, možná 8, 7 kůrek, takových jako polokůrek rozlámanej. Teď se na to stoupá. On má strašně zajímavou strategii, nechal už skáčet, aby to na něj stát spadalo, ale prolejvá to vodu. Možná kamě, že musíš to stát, jo, teďka se nechce jo, lidi vedle. Třeba to tam stát jezdí. Ale Kinkek se usmívá prostě, keep smiling prostě, totálně jako. Hlavně, že to baví, to je důležitý. No, se to vypadá. Na moc má natrháno odhadem taky nějakých 7-8 kůrek, ale trošku ještě pěti tam na tom je. Kamil se nám malinko zastavil v tom finiši. Kamile, zabrat je potřeba teď nebo nikdy. Je to, myslím si, zhruba 50 na 50, možná 60 na 40. Radí možná trošku jede, teď zvolil další strategii samotný kůrky polejvat vodou. Jarna vychutnává, to se mi líbí, to se mi líbí. Já nechci rozhodit. Tak tady už je to, taky je to trošku kůrkový akvárium teďka. Ale jak takovýhle střízní to tady vůbec dokáže, jak jsou to je pro mě nepochopitelný. Dávaj, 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 dávaj. Možná tři kůrky z Vejnového Radima Dvořáčka, už se trtí, už se tady mačká. Připomínám, Věma suchý machtováně, což je Radim anebo Kamil, z $1000 aktuálně veře. Ten, kdo bude rychlejší, tak to je vítěz. Částka skoro 30 000 korun, to je na vás účet. Jarda sice vypadá, že by ještě promluvil tohle poplání, ale už je na místo výjimka. Davaj, davaj, davaj! Ale co nesmíš, zabalíme ti domů. Nos! Jdeme, jdeme do toho, letos to musí mít. Já myslím, že nás od úplnýho konce dělí možná dvě, možná tři minuty, ale už to asi nebude až tak dlouho trvat. Jaký je aktuální čas? 13.27, tedy 13 minut 27 vteřin. Tak, dolejváme vodu, vypadá to, že Radim v tuhle chvíli už cítí, že je to opravdu hodně, že je to hodnost, ale teď do velkého finiše, pojďme do ještě hecnout, je to potřeba, protože taky se skutečně má zvyklá, je to si svíc, co se zvyklá za, dejme tomu 15 minut, to je extrémní bonus. Teď jsem to našel nádhernou věc. Ale máš to. Takže tady jsem našel bonus. For one pizza gratis. No je tady útržek. Pizza zdarma, když tak neví. Kdyby toho pro chvíli bylo málo, tak není problém. Přivezeme další. Damos! Go, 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 go! Kamil, jak to vypadá? Kamil má zhruba 3 celý okraje špici. Možná 3,5. No, zatím to skutečně vypadá, že letošním favoritem tohohle velkého plání bude Radim Dvořáček, který je absolutně nejblíž částce 1000 amerických dolarů.
Tak, jim na to, že to velký finále proběhne už jenom než se je. Mimochodem, kdo jste dostali hlad, tak pizza doma je v podstatě za rohem, jo? Tady, takže si můžete odběhnout, to není problém. Nejsem to nic nečešel, takže dobrý. Je tak krásně hladí záda, čeče. Teď bych nevěděl, jestli žena za mýho kamaráda a já ženatej za tvojí kamarádku, viď? 15:19, to je aktuální čas. Porodíme, dělej. Radíme, už to tam bude. Je jasný, že až se dostaneme k tomu prvenství, tak i další pozice budou ceny, takže ačkoliv ohlásíme vítěze, nevzdávejte to a bojujte dál. Tady už nám chybí opravdu málo. Tak komu fandíte, chceme slyšet jména? Karel! Co jste říkali, je to Radim? Že by to byla nejčistší žena tohoto chlání z Velké Británie, Kate? Co takhle z Řecka na Amos? Kamil taky je poměrně daleko, takže by byl to návážený. Já, paní Jardovi. Jardovi, Jarda už má půlku za sebou. Jarda jede jako stroj. Jarda, no, říkám to pohodně, nechce to pohodně, tak to je důležitý. No a dámy a pánové, já myslím, že nás může dělit možná poslední minuta. Většina z Raků se upírá teď na Radima Dvořáčka, který tam má poslední haldičku. Zhruba tak dvě kůrky. Peťo, já jsem tam, jo? Tak podle posledních informací říká Kejt, že je prvě strašně blbý už, ale že bojuje za ženy. Takže feministy, čas se ozvat. Myslím, že za chvíličku začneme odpočítávat tohleto klání. Připomínám, že ve hře je 1 000 dolarů, že někdo z vás dostane necelých 30 000 korun za to, že sportoval tohletu 60 cm pizzu, která má 2 kila. Je to pizza Gladiátora Hot, to znamená pizza pálivá. A poslední hest vypadá, že už bude mít teď před sebou Radim Dvořáček. Radíme, dávej! Můžete malinko uklidnit, protože zatím asi máš násko, přestože Kamil Hamerský má poslední 2 kůrky. Kamil, buď to velký finish, buď to velký finish, ale to nic, tak si vyber. Hotovo. Dámy a pánové, pravděpodobně poslední. Letošního klání, letošního mistrovství světa v pojídání Lidovici. Čekáme ještě na tu poslední chvilku, až polkne. A už tak mu tam někdo malinko, zvedněte to kvůčko, ať to má natočený, určitě to má levedou, to je vlaško. Tak pozor, pozor, možná, že poslední napití, možná, že už brzy přijdou ruce nahoře, protože se ještě Karol Haverský a ten má poslední kvůrku. A pravděpodobně, dámy a pánové, doufám, že za posledního skandování v tomto chvíli dneska ty vítězí, protože oficiální vítěz mistrovství světa v pojídání 18:57 a právě teď dostává rovnou hlavní cenu.